Takže na záborce, já vás vítám u další Arkopedie a dneska si ochočíme Dimorphodona. Je to takový malý dráček, někdo může říct, že je úplně k ničemu, já vám ukážu, že tak úplně k ničemu není, ale co si tady hlavně ukážem, tak jak se ochočuje. Nejdřív se podíváme na Dododex a potom povalíme dál. Tak, jako první věc, co je tady zajímavost, tak tohle Dimorphodona neochočíte žádným kýblem. Budeme ho ochočovat normálně buď ovčím, syrovým, primasem nebo pečeným. Už potom máme tady snad všechny druhy masa, ale kýblem to prostě na něj neplatí. Jako další věc, už víte, že máme tady dalšího pomocníka netopíra, takže my si tady zajistíme i elixíry pro ty úplní nováčky, kteří to ještě nikdy nepoužívali, kteří začínají s arkem, tak aby věděli vlastně výhody netopíra, takže si nafarmíme nějakou krev, uděláme si elixír a Dimorphodona si ochočíme přes elixír. V tom případě tady mám na 150, mám trojnásobné ochočování, tak mi budou stačit 4 kousky masa a bude to trvat 2 minuty. Pokud chcete úplně detailně vědět interval, tak interval na jedění bude po 33 vteřinách, celkový ochočování by měly trvat 2 minutky a potom jednou na jezení je to 50 hladů, tak dostanete 29,4% tamingu. My si k tomu přidáme ještě elixír, tak a už se nám to změnilo, tady dostaneme 30% vlastně taming vlastně boost, takže nám už budou stačit 3 kousky masa, ochočování se snížilo, jinak ten interval je furt stejný. Tak půjdeme zpátky do hry a jdeme na to. Takže jako první věc, tak si zajistíme samozřejmě ovečku. Nebudu tady ukazovat, jak se vaří dortíky, ale uděláme si prostě Dimorphodony přes ovčí maso, takže my si nejdřív dojdeme ochočit nějakou ovečku, vezmeme si třeba tadyhle 6-9 dortíků, vezmeme si nějaký kryopody, zase si můžeme ukázat pro ty, co to nikdy nedělali vlastně, budete si chtít ochočit i ovečku, tak jak se to vlastně dělá a potom vlastně můžeme použít to primaso. Takže nejdřív se vezmeme prvního pomocníka, vyrazíme na lov, pak se vezmeme druhého a dojdeme si nafarmit na elixír. Tak, je to velice jednoduchý, jsme na Highlandech, tady nám vždycky nějaké ovečky pobíhají, takže potom nám stačí vlastně dát dortík do poslední volby, dojít si k ovečce, okočit. Na každou ovečku vám stačí jeden dortík, takže nemusíte vůbec řešit levlíky. Tak, druhou ovečku. Tohle je úplně nejjednodušší taming, co existuje. Takže to nám bude úplně stačit, jinak tady ještě nějaké ovečky určitě bychom našli. Tady pod náma je taky ovečka nebo beránek, takže opravdu Highlandy na tohle údí. Tak, vyměníme pomocníky, vezmeme Desmoduse a jdeme farmit elixír. Tady doporučuji u toho Desmoda prostě mít nějakou váhu a nějaký damage, abyste unesli. Můžete si tady nafarmit i spousty smělého masa. A samozřejmě vycucáte vlastně z těch dýmů krev. Pokud znáte nějaký zajímavý dokumenty, tak existují i netopíři, kteří se přisávají na krávy a ty krávy to ani neví, že ty netopíři je vysávají. Takže tímhle stylem, když takhle budete na tom Brontovi, tak pomalu on ani neví, že ho vlastně tady pomalinku richtujete. Tak, máme nějakých 220 balíčků, máme tady spousty silného masa. To nepotřebujeme, jak jsem říkal. A my si vyrobíme elixír. Můžete to vlastně dělat za chodu, když lítáte, když farmíte. Je to úplná pecka. Tak, můžeme se ještě podívat do inventáře. Jak můžete vidět, tak ten elixír se kazí, je na 4 hodinky. Je to jedno, jestli to je vlastně u mě nebo ve zvířeti, jo, ten odpočet je úplně stejný. Tak, co si ještě můžeme ukázat, tak je, když ten elixír dáme i do udírny, tak ani v té udírně vám to nepomůže od toho, že ten odpočet budete mít vlastně stejný. Jo. Prostě fakt musíte s tím počítat. Jo, prostě nedá se nic. Takže my můžeme jít na to. Tak, vezmeme si teda Griffina. Kde se Dimorphodon nachází? Hele, můžete ho najít úplně všude, jak na poušti, tak u zimy, ale především vždycky u nějakého lesa, prostě opravdu po celé mapě můžete na něj narazit všude. Většinou bývá ještě v kývkách, kde otravuje, můžete na něj narazit i u bose, takže opravdu Dimorphodon Dimorphodon se nachází opravdu všude. Nejčastěji teda klasika Redwood, tady už nám nějaký lítají. Takže my se akorát podíváme, co to je za levlík. Máme tady nějaký mikroraptory, což není vůbec dobrý, ale to nás teď netrápí. Ale podíváme se tadyhle, jak to vypadá s tímhle Dimorphodonem. Tak, je to 90, je to samec, takže toho si můžeme klidně ochočit. Tak, teď co s ním? Buď ho můžete střílet, já jsem zvyklý to vždycky dělat na divoko, takže já prostě ho, buď ho můžu zabolovat, anebo by se dal i zasyťovat a můžeme uspávat. Já ho kolikrát ani normálně neboluju, ale vidíte, že vlastně na jednu, na dvě šipky, takový 3-4 šipky uspíte 150, proto já je třeba ani neboluju. Jo, já ho nastřelím a on vždycky krásně letí proti mně a úplně krásně se ochočuje. Tak, teď máme u sebe tu ovečku. A jak říkám, teď máme i rychlej vlastně taming, mělo by to trvat 2 minutky. Takže co s tím potom? Buď můžeme ovečku zabít, už když nemáte dortíky, tak ji můžete zabít někde na cestě, někde na Highlandech, vyfarmit ji třeba Griffinem nebo takhle sekerou, to nám bude stačit. Ale kdybyste ji chtěli vyfarmit třeba Griffinem, je důležitý, abyste měli v tom Griffinovi nějaký maso, protože potom, když ji vyfarmíte tu ovci, tak ten Griffin vám to maso může sníst. Jo? Takže je důležitý, aby ten Griffin nebyl hladovej. Potom, když to maso si dáte do toho Griffina, tak v něm vám krásně vydrží 35 minut. U nás to vydrží nějakých 8-9 minutek, jo? Takže si to vyplatí mít v Dinovi, ale s tím, že ten Dino nehladoví. Tak, můžeme se kouknout na Torpor. Víte, že Torpor mu dolů docela jde, ale mělo by to vydržet. A jo, teď já jsem šáhnul vedle, ale my nejdřív, než začneme tamovat, tak si před ním vlastně sníme takhle ten elixír a vidíte, že už máme 30%. Tak, já jsem to tam asi dal, ani jsem nevěděl jak. Takže jo, máme našeho prvního Dimorphodona. Jinak Dimorphodona můžete nosit za krkem, takže to vypadá potom takhle. Ale co vlastně všechno umí a co s ním můžeme dělat, tak si ukážeme až posléze. Takže já ho teď zatím zabalím a půjdeme na dalšího. Tak, tady nějaký máme, koukneme na levlíka, jestli to je holka. 85 samec, tak toho nepotřebujeme, ale tamhle je další. Kali 55 a samička, tak toho si ochočíme. Vždycky si dávejte pozor, když je budete ochočovat a bude jich víc u sebe, tak počítejte s tím, že po vás všichni půjdou. Jo? Proto je třeba dobrý, když jste trošku dál a tím směrem tady třeba není žádný jiný, protože když se ho nastřelíme, tak aby se do nás nepustilo dalších 5 Dimorphodonů. Jsou fakt otravní, špatně se zabijí a je potom lepší, když tamhle je. Ale teď to nevidím. Je lepší, když vlastně se zabýváte jenom tím jedním a nejde po vás dalších 5 Dimorphodonů, pak opravdu jsou schopní vás i zabít, jo, slíknout z flaku a zabít vás. Tak, sedni. Tak, máme ho tady, tak já ho zase zaboluju. Tady si myslím, že to bude taky na jednu šipku. A je to opravdu rychlovka. Teď se jenom podívám, že tady po mně opravdu nic nejde. Protože ten sameček byl blízko. A vypadá to, že je tady klid. Jinak zase, jo, pohybujeme se u Redwoodu. Nebo v takovýchhle lesíkách dávat pozor, bývají tady prostě... bývají tady slepičáci, raptoři, umy, takže dávat na to pozor. No a teď už nám zase nezbývá nic jiného, takže my si můžeme před ním sníst elixír a můžeme do něj nacpat nějaký masíko. A je hned hotový, jo, prostě to je fakt rychlovka. Takže máme i holčinu a můžeme jít na základnu. Takže tady máme prvního fešáka, druhého fešáka, tak, Zahodíme si tady do našeho kamaráda. A jak jsem říkal, Dimorphodona můžete teda nosit takhle na rameni. Je to dobrý pomocník, když takhle máte třeba 3-4 sebou, jsou schopní zabít i Rexe. Opravdu v tomhle jsou parádní. Tak, můžeme si je tady takhle zahodit. Můžeme si dát tadyhle páření. Pokud se budete nudit, pokud třeba na co můžete využít Dimorphodona, tak jak jsem říkal, jsou schopní zabít i Rexe, alosaura, nějaký silnější zvířata, když jich máte dost, hlavně když je máte třeba blíděný, taky můžete, co se dělá potom a co mám odzkoušený i já, tak je dobrý jim přidávat damage a rychlost. Ta rychlost je strašně důležitá, protože oni rychle útočí a ten, co se brání, tak není schopný je trefit, zareagovat na to a vlastně ho zabít toho Dimorphodona. Když opravdu je máte naspídovaný, máte pěkný levlíky, máte je vyblíděný, máte je udlaný hodně do rychlosti, tak je to zbraň jako blázen. Dají se s tím šikanovat normálně hráči, pokud nehrajete s profíkama, hrajete si někde na Unofiku, najdete tam nějaký lupáky, tak jste schopný, když se nabrídíte a budete jich mít třeba 20, vyhážete si je někde a potom je vlastně pošlete na hráče, tak oni jsou schopní ho během chvilky normálně umordovat. Ten nebude schopný na to zareagovat, nebude moc schopný, zasíťuje třeba jednoho, bude rád a než nabije po druhý vlastně harpunu, tak už bude dávno mrtvej, protože oni rychle sundávají brnění a když budou mít rychlost, budou mít damage, tak opravdu během chvilky jsou schopní toho hráče zabít. Takže s tímhle můžete klidně šikanovat hráče. Tak, máme tady vajíčko, takhle vypadá oplodněný. Můžeme si ho tam klidně dát. Já si teď připravím několik Dimorphodonů a budeme se podívat, co teda takový Dimorphodoni umí. Tak, já jsem si tady nějaký připravil, takže si tady vylutím. Tak, teď se oběhneme, měli by mít nějaký levlíky. A budeme jim dávat jenom do rychlosti. Všechno jenom aspoň do rychlosti, jak jsem říkal, pokud budete mít třeba takovouhle bandu a budete mít vlastně naspídovaný a budou mít velký damage, tak jako když jsou v bandě, tak jsou hodně silní. Když si nabřídíte pár Dimorphodonů, můžete normálně šikanovat lidi na plážích, protože proti tomu oni se nemají jak bránit. Můžete vidět, že teď vlastně letí, se dá říct pomalu. Jo? Pokud je budete mít opravdu nablíděný, můžete klidně tam nachytat i nějaký mutace, všechno se to hodí potom, když budete mít mutaci do damage. A říkám, když jich budete mít třeba 5, 6, můžete s tím normálně šikanovat lidi na plážích, protože fakt proti tomu se nemáte jak bránit. Když budou mít opravdu rychlost, tady si to můžeme nějak ukázat, někoho si označíme. A můžete kouknout na tu rychlost, jo? To je prostě... není proti tomu, jak se bránit. Ještě když budou mít opravdu velkou rychlost, tak ten hráč není schopný je ani trefit. Jo? Pokud nebude mít opravdu nějakého velkého silného dyna, tak se dají normálně použít proti hráčům. Zažil jsem to na Playstationu, zažil jsem to na PvP. V Megatribě je kluci normálně měli namutovaný, měli nablíděný a normálně posílali proti hráčům. Byla to zábava, pokud tam teda měli vyhozenou gigu, tak jasně giga jednou kousne a celá banda je dole. Ale pokud tam byl fight jenom s hráčem a s bolama, tak tady ho pošlem na Bronta. A můžete se podívat, za jak rychle, za jakou chvilinku ho vlastně zlikvidujou. Tak, vemte si, že jsou to jenom základní levely, nejsou vůbec naexpený, nemají ještě přidanou rychlost, ale jak jsou schopní během chvilinky, kdy jaký hodina prostě zabít. Tohle, když pošlete na hráče, říkám, nemá vůbec šanci se proti tomu bránit. Tak tady bude první zkouška, uvidíme, jak to Dimorphodoni dají. Zase jsou jenom tady naházený, nejsou nablíděný, nejsou nalevlený, do healu se nic nedal, tak uvidíme, jak to přežijou. Já se podívám, co to máme za levely. Tak, to máme zrovna vysoký level, Tak tím bychom asi začali. A uvidíme, jak to dopadne. Tak, teď se můžete podívat, jaká je to zbraň. Možná je to všichni nepřežijou, ale... Jo, a jaký byly, jo? Tak, už nám tam teda něco umřelo, ale vidíte, že prostě 3 alosaury, jeden byl skoro maximálka level a prostě ty dimorfodoni to dali úplně, a určitě ne bez problémů, ale víte, co to je za sílu, jo. Kdybyste šli solo, tak se jim obloukem vyhnete, protože je nezabijete, ale když máte takovouhle partu, tak úplně bez problémů. Tadyhle 100% i třeba takový raptoři, taky. Na raptory topovka, to už vám stačí třeba 1, 2, tak s nima zametou jak nic, jo. A jaký byly, jo. Zatím nám umřel za celou dobu furt jenom jeden a likvidujeme to tady jednoho za druhým, jo. Takže opravdu monstrum bojový. Takže jsme zpátky na základně, za mě takovýhle malej dino a má takovouhle sílu, když si je nabridíte, namutujete, za mě topovka zbraň. Dá se využít jak na PvP, tak na PvE, máte superovou obranu, na farmě vám kůže maso, nemusíte mít kryopor, nosíte ho na rameni. Škála od 1 do 10, pěkná 6. Dneska už samozřejmě máte úplně jiný dina na ramena, ale dřív, když to byl jenom základ, nějaký sup nebo tadyhle Dimorphodona, tak Dimorphodon je suprovej dino a jak říkám, dá se krásně využít i na zabíjení vlastně enemáků. Tohle ode mě bude všechno, pokud se vám videjko líbilo, budu zase rád, když dáte like, odběr a dáte si zvoneček, ať vám neuteče žádný nový díl a my se uvidíme v další Arkopedii. Mějte se krásně a čau čau.